dostal nápad za svobodou. Sevilla Camp 2010. Rock and roll. Hello boys. Free Fly Forever. Padali jsme hlavou dolů. Tak jako šlo to. Hlavou nahoru. Carlos trekoval jako o život, to bylo ostrý. A nesměj se do kamery, to je úplně na hovno. Ty vole, já nejsem pornoherec, ty vole.